Stovky pokrmů a dobrot nejrozmanitějších tvarů, barev a chutí ovládly hradecký Aldis. Žáci oborů kuchař a cukrář z celého Česka předvedli gastronomické umění, nad kterým se doslova tajil dech. Na stolech byly k vidění dorty například ve tvaru fotoaparátů, večerníčková variace i řada slaných výrobků. V každém případě si myslím, že dovedou vyrobit, ale zase vrátím se k tomu, jsou vedený pod dohledem starších, který jim předávají ty zkušenosti a je to na tom vidět. Opravdu je to na tom vidět, protože některé ty výrobky jsou opravdu kvalitní, ale zase se musí zdůraznit to, že ty lidi k tomu musí mít lásku. Pokud teda jde do toho učení nebo jde do té školy, protože nic jiného nebylo, tak to se okamžitě odrazí na celém tom výrobku. Své umění přivezla do východočeské metropole i takzvaná stará garda. Pravidelně se zúčastňujeme, vlastně už jsme tady po šestý, a letos jsme měli dort Poseidona nebo Neptuna, jak chcete, oba dva jsou bohové. A takže to znamená, že tam jsou mořské plody, všechno mořské plody, mořské ovoce, tyhle ty ryby, které tady nebyly vlastně znát dříve a teďka jsou běžně k dostání, tak z těch my jsme připravili právě ten Poseidonův dort. Gastro tradičně návštěvníkům nabízí i speciální kategorie, jako jsou carving, vyřezávání ovoce a zeleniny, a letos i přípravu suši. Gastro Hradec patří mezi nejprestižnější českou gastronomickou událost. Sjíždějí se na ní návštěvníci ze všech koutů Česka.